a můžeme jít pomalu na rozsvícení vánočního stromku. A k tomu zase budu potřebovat pomoc a asistenci, asistenti, asistentiátka. Jste tady? Tak nejdřív na zkoušku. Jo? Umíte počítat od pěti zpátky do jedné? Výborně. Tak to zkusíme teď zkoušku, takže pozor. Pět, čtyři, tři, dva, jedna a nic. Výborně. Zkouška se podařila, takže teď půjdeme na ostro. Ještě jednou. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Budiš světlo. Povedlo se. Tak. A stromek nám svítí, Vánoce se blíží a ještě pro všechny děti, tak jako každoročně, pokud přijdete ke stromku a netlačte se, vás tady hodně, každý dostane takovou malou sladkost, abyste si trošku dali něco dobrého do žaludku. Takže ještě jednou přeji klidný advent, krásné Vánoce. Hodně štěstí v novém roce a poslední, co vám chci říct, připomenout ještě za týden od 13 hodin na hřišti základní školy Tyršova bude mikulášský jarmark. Hezký večer, hezký zbytek večera a příští sobotu na viděnou. Protože byla velká poptávka po tom, abychom si zaspívali koledy, protože už se vlastně tady nestihneme sejít do Vánoc, máme poslední setkání před Vánocema, tak si teď zaspíváme koledy. A protože základem každého zpívání jsou slova, tak jsme vám tam nakopírovali slova koled a všichni budeme teď zpívat pěkně. Tak jako kdybychom byli v kostele, no v kostele zrovna ne, ale budeme zpívat pěkně a začneme. Koledou nesem vám noviny. Whoa.
1 a nic, výborně, zkouška se podařila, takže teď půjdeme na ostro. Ještě jednou, 5, 4, 3, 2, 1, budiš světlo, povedlo se. Tak a stromek nám svítí, Vánoce se blíží a ještě pro všechny